Letos je to již 6 let, co se ve Valticích v hostinci na Pančavě sjíždí desítky motorkářů. Tento rok se ale setkání obzvlášť vydařilo. Při spanilé jízdě po okolí burácelo více než 150 mašin, přitom těch návštěvníků, kteří se dostavili jinak než jednostopým vozidlem, bylo ještě mnohem více. Odhadovali jsme tak 300 lidí, ale po letošku teda to musím přehodnotit, to teda letos nás to bylo určitě víc, co já vím, 400. Za účelem pořádání motosrazu ale stojí ještě něco jiného než láska k motorkám. Setkání každoročně funguje taky jako memoriál Jána a Alojze Vychodila, kteří jízdu na motorkách milovali. Na místě, kde se Jánovi stala osudná nehoda právě na motocyklu, se každý rok při spanilé jízdě zastavuje a zapalují se svíce. Prvotní a poslední myšlenka je prostě, že to dělám pro bráchu a pro taťku a to je vlastně moje hlavní motivace. Do Valtic se sjeli motorkáři nejen z okolí. Návštěvníci si udělali cestu z celé Moravy, dokonce i z Čech nebo ze Slovenska. Tak třeba Ostrava, Nový Jičín, Praha, opravdu ze Slovenska, Bratislava, Záhorie, takže jako řekla bych z celé republiky i ze zahraničí. Po výstavě všech motorek a návratu ze spanilé jízdy, což bylo asi kolem 5. odpoledne, by byla rozhodně škoda akci ukončit. Začal tedy na zahradě hostince Pančava hudební program, kde vystoupili převážně místní skupiny. Dneska to zahájili vlastně kluci z Emplane. Teďka mám tady takový jako nový z Brna, mladý, violončelistý a jeden Cajon. To je taková jako novinka. No potom budou nasledovat Nechce se nám v Břeclaví. Ty jsou už známí a potom teda Comment Play z Opavy, ty měli velký úspěch loni, takže jsou tady zas, no a jako Zlatý hřebečera, kapela Jednis, jako každoročně, to jsem si oblíbila, myslím si, že i motosraz si oblíbil je, oni jej, takže to je taková vzájemná symbioza. Letošní ročník se dá tedy rozhodně považovat za vydařený. Rekordní počet jak motorek, tak návštěvníků, krásné počasí a vydařený program od 2 hodin odpoledne až pozdě do noci. Já jsem tomu letos věnovala úplně maximum, co jsem mohla. Ještě víc, než jsem si myslela, že můžu. Prostě rozvážela jsem letáky, samozřejmě Facebook, jasný, ale i osobně jsem chodila, rozdávala prostě moto, nějaký prodejny, náhradní díly, jo, auto opravny, prostě kam se dalo. Na velkou cenu, prostě k motorkářům, jo, na benzinky, turistický centra, prostě maximum. Už teď se můžeme těšit na příští ročník Valtického motosrazu, který proběhne 26. srpna 2017. Plánují se dvě velké novinky, a to pozvání bývalých motocyklových závodníků a automobilových veteránů. Stejně tak budou ale jako každý rok zváni všichni, kteří se prostě chtějí dojít pobavit či poslechnout nadupaný hudební program. No já vlastně začínám už teď, jo? Já už si píšu, co vlastně musím, co se nepovedlo, co vynechám, nový nápady, nový třeba, co jsem nestihla úplně zrealizovat, tak abych to rozběhla dřív. Takže já už plánuju vlastně teď. Jen vlakem těl, dokáhat ty nedůjel, dnes už mají vlaků dost, viděl.